Období masopustu je období mezi dvěma velkými svátky, mezi Vánoci a Velikonoci. A začíná svátkem Tří králů a končí tedy Popeleční středou. Je to období, kdy lidé měli šanci se nějakým způsobem nadechnout a neřídit se tolik pravidly, které je právě v období Vánoc a Velikonoc do jisté míry svazovaly. Bylo to období, kdy se hodně pilo, hodně hodovalo. A nesmíme zapomínat na to, že naši předkové byli hodně střídmí, takže to bylo vlastně výjimečné období, kdy probíhaly hodně zábavy, tancovačky, plesy, ale také svatby. Tradičně probíhala zabíjačka a věřilo se, že kdo bude jíst hodně masa, takže bude po celý příští rok hodně zdravý. Bývalo zvykem, že lidé se převlékli do nejrůznějších masek, například muži se převlékali za ženy a za nejrůznější zvířata. Tradiční je maska medvěda. Obcházeli vesnici a před každým domem se zastavili, zatančili a tradičně dostali nějaké maso nebo koblihy, samozřejmě také pálenku, a na masopustní úterý tyto zábavy vrcholily. Bývala klasicky tancovačka v hospodě, ale pouze do půlnoci. Úderem půlnoci zábava končí a začíná postní období, kdy se netančí, nespívá a nepije alkohol. Popeleční středa je zvláštní den, kterým začíná postní období. A tehle ten předmět, kterému se říká beran, nebo v našem případě beránek, je to malý svazek kočiček, tak tento předmět přinášeli věřící do kostela, tam se spálil a z popela těchto kočiček pan farář dělal věřícím kříž na čelo a pronesl větu: pomni, že prach si a prach se obrátíš. A od toho vlastně odvozujeme název Popeleční středy. Tahle ta věc má ale delší historii. Lidé ji přinášeli na Květnou neděli před Velikonocemi do kostela. Nechali si je od faráře posvětit svěcenou vodou a po celý rok je uchovávali ve svém obydlí. Kočičky z toho důvodu, že na tu Květnou neděli si připomínáme příjezd Ježíše Krista do Jeruzaléma a říká se, že tehdy ho lidé vítali palmovými ratolestmi. V našich končinách palmy nerostou, takže se do kostela přinášely kočičky a poté si je přinášeli do svých domovů a po celý rok je doma uchovávali a právě na Popeleční středu nosili tedy do kostela k tomu, aby se spálili.